Milovník pravdy položil otázku. Nevím, jak se jmenuje, ale jak víte, dnes existují různí avataři a jeho avatar je milovník pravdy. A ptá se, čím to je, že celý svět nenávidí Židy. A já taky. No, protože takto je svět uspořádán. V Židech je ukryta pravda tohoto světa. Je to pocítění stvořitele. A proto je všichni nenávidí. Správně by to mělo být naopak. Ne. Ne? Pravda se odhaluje z temnoty. Proto musíme být neustále na přechodu mezi temnotou a světlem. A co z toho vyplývá? To ukazuje, že v Židech, v lidech Izraele, existuje nástroj, který je schopen rozpoznat, zda následují stvořitele, nebo zda následují něco jiného. Takový prostředek Židé mají, že? Ano. Proč je tedy nenávidět? Kvůli čemu je nenávidět? Protože ho mají. Jako, že oni ho mají a já ne? Ano. To je ta hra? Ano. Je to hra na vysoké úrovni. To proto, že to dělá stvořitel. Kdyby to bylo na úrovni našeho světa, tak je to poloviční problém. To znamená, že kdyby to bylo jen mezi námi, tak je to, jak říkáte, poloviční problém. Takže stvořitel směřuje tuto nenávist na nás. Ano. Na Židy? Ano. A to, že se milovník pravdy přiznává, on píše na konci a já je také nenávidím. Jak je to vůbec možné? Má to v sobě. Když to cítí, tak to tak je. Ale řekněte mi prosím, když on říká a taky nenávidím Židy, je v tom bolest nebo jenom prosté nenávidím vás? No, co si o tom myslíte? Je v tom bolest ze spojení Židů se stvořitelem. Mohu mít, co chci, ale pokud nemám bod spojení se stvořitelem, tak nejsem nikdo. Poslední otázka. Co musíme udělat, abychom byli skutečně spojeni se stvořitelem, abychom byli skutečně tím, kdo... Musíme ukázat, že jsme hodně být Izrael. Izrael v překladu znamená přímo ke stvořiteli. To je vše. Co proto musíme udělat? Nechat stranou vše, kromě toho úsilí ke stvořiteli, to je nejdůležitější. Takže všechno ostatní je hračka, říkáte. Ano. Už aby to bylo. Ano.